Smíchov. Ten stál vždycky na straně svých lidí. Tvrdejch, pracovitejch, poctivých chlapů, co dělají věci správně a vždycky držej spolu. Stejně jako ten smíchovský pivovar, co jim už před více než 100 lety uvařil ryze českou desítku. Aby mohli fungovat, makat a modlit se. Tohle všechno je Smíchov, který někdy bolí, ale rozdá se. A takhle to tu u nás na Smíchově chodí už hodně, hodně dlouho. Staropramen. Vždycky drží spolu.